Strana 7, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Vzor je úloha A, takže vidím nějaký celek 916 rozdělený na dvě části. A pozor, tady ta neznámá už není otazník, ale je pojmenovaná, takže A je neznámá. No a ta známá část 857. Takže. Neznámá část, řeknu A plus 857 rovná se 916. Já bych chtěl vědět, kolik je ta neznámá část A. Takže od toho celku 916 odečtu, uříznu 857 a dostanu A. No ale tohle se mi teda v hlavě počítat nechce teda. 916 minus 857. Tak, teď jsem si opravdu dával pozor, abych měl jednotky desítky a stovky pěkně pod sebou. No a budu písemně odčítat 7. A kolik je 6 nejde, pučím si. Takže 7, a kolik je 16 a 9. Půjčil jsem si, vracím k té 5 se dohromady 6. A kolik je 1 nejde, zase si musím půjčit. Takže 6, a kolik je 11 a 5. Vracím 1 a 8 je 9 a kolik je 9? Nic. Takže 0 tam nepíši. Takže neznámá A a rovná se 59. Tak, tady celek 1000, dvě části 576 plus B. Tak, zapíši to do příkladu. Plus B rovná se 1000. No a abych vypočítal B, tak od toho celku Odečtu 576. No, mně to písemně jde lépe. Takže minus 500, pozor, abych to nezačal psát tady. 76. Podtrhneme. 6 a kolik je 0 nejde a 10 musím. A 4 vracím. Není to 7, ale přidal jsem tu jedničku 8 a kolik je 0 nejde a kolik je 10. 2 vracím. Tady to máme 6. A kolik je 10 a 4 a 1, 1 a kolik je 1 je 0 a tu tam nepíšeme. 424. Takže dvě úlohy jsem ukázal, C a D je vaše. Takže tuška papír počítejte teď, za chvíli se podívejte na výsledky. Tak kdo si teďka? zapnul video, tak tomu ukáží výsledky. Takže nejdřív zkontroluji to, co jsem počítal já, tak to mám dobře. Takže tady C plus 439 rovná se 537, abych vypočítal C, takže jste se stavili příklad 537 minus 439, někdo to dal v hlavě, možná písemně jste to měli rychleji, 98, tak a tady 97. Máte to správně? No, tak tohle už je náročnější použití v tomto případě písemného čítání.